My jsme na dopoledním jednání měli ohledně jednání zastupitelů a bylo to hlavně ohledně kodexu zastupitele, co může a nemůže zastupitel vlastně ve té své městské části dělat, jaké má pravomoce a tak. Takže to myslím, že byl docela dobrý přínos, že víme, jak se máme chovat, jak máme přistupovat k zaměstnancům městské části, co si můžeme teda respektive dovolit a co ne. Jak prostě, aby jsme šli podle pravidel a nešlápli jsme, jak se tak říkajíc, vedle. A tím jsme teda si to celý nepokazili. Že jo? Bylo to opravdu přínosné. Myslím si, že nám to dalo, že můžete se zeptat i dalších jako členů toho školení, že to bylo docela opravdu dobré. Já jsem to napsala i do toho hodnocení. Takže ztracená sobota to nebyla? Nebyla, no.